Milí kamarádi, úspěšně jste zvládli záludné úkoly prvních dvou kol a postoupili jste do posledního kola. Nuže, vítejte ve třetím kole soutěže Rozpočti si to. Zahájíme jej malou rekapitulací. V prvním úkolu jste si vybrali profil své domácnosti. Každý výběr přinesl své výhody i nevýhody. Například profil 1 měl největší ztrátu měsíčního příjmu. Profil 5 měl zase poněkud obtížnější rozhodování ohledně kapesného. Profil 2 neměl možnost vánočního přivýdělku. Profil 3 má největší děti, tedy největší náklady. A profil 4 zase téměř neměl možnost veřejného stravování. Ve druhém úkolu jste mohli nahlédnout pod pokličku hypotéky a splátkového prodeje, abychom se k tématu ve druhém kole opět vrátili. Ve třetím úkolu jsem vás trochu potrápil s jídelníčkem. A nakonec jste v prvním kole sestavovali měsíční rozpočet. To byla brnkačka ve srovnání s ročním, že? Celkem jste za první kolo mohli reálně získat až 41 chechtáků. Jak jste si vedli a stále vedete ve srovnání s ostatními týmy, se můžete podívat přímo v horním menu pod heslem Herní týmy. Druhé kolo již bylo znatelně složitější. V prvním úkolu jste se potýkali s pravidelnými a jednorázovými výdaji a řešili jste kapesné. Ve druhém a třetím úkolu druhého kola jste ze všech stran řešili Vánoce a ještě do toho přišla ztráta jednoho příjmu. A nakonec sestavení ročního rozpočtu to jistě dalo mnohým zabrat. Po vyhodnocení rozpočtu jste mohli objevit další specifické události. Některé příjemné, některé ne. Všechny ale byly ovlivněny vašimi předchozími rozhodnutími. Za druhé kolo jste mohli celkem získat teoreticky 124 chechtáků. Takové množství ale reálně získat nešlo. Vždy to byla otázka výběru. Nyní se zaměříme na třetí část rozpočtu, již jsou investice a také obecně na tvorbu finančních rezerv, základní formy ukládání peněz a spoření. Dozvíte se, co je to pasivní příjem a rozhodnete se, co uděláte s finanční rezervou, která vám v rozpočtu v průběhu celého roku vznikala, tedy pokud jste dobře hospodařili. Zadání třetího kola se bude lišit podle toho, zda jste v kategorii základních nebo středních škol. Klikněte si tedy na vaší kategorii a můžeme pokračovat v povídání.